To dělej. Počkej, podívám se na Jirku. Ano, je to Jirka. To nebylo vůbec vidět. A je to doma. Je to doma. A máme tady, počkej, a máme tady druhý melon, ano? Šup. Skoro. Ano. Udělej ještě. Ahoj. Ty jsi se zříznul? Ty jsi kus volá. Dobré, můžu? Stop, jo? Jo.